Vítám vás na dnešním dětském dnu, které pořádají zájmové organizace Ráječka, pro vás, hlavně pro děti. A protože máme trošičku skluz, tak to nebudu protahovat a začneme hned s programem. Na začátku nám vystoupí děvčata z Relax klubu Rájec ze Střebí. První vystoupení budou nejmladší děvčata pod vedením trenérky Jany Navrátilové. Jsou to cvičenky ve věku 6 až 9 let a získali už mnoha ocenění, například první místo v soutěži Bystřici nad Perštejnem, ve Zlíně nebo Blansku a třetí město v Hetmanově Týnci a Vežďáře nad Sázavou. Děvčata kvůli nemoci vystoupí v oslabení v 8 z 10 a skladba se jmenuje Madagaskar. Já jsem chlapík, maličký krokodýl.
vázaný kůže zapsáno, kouzel je na tisíc zapsáno, v jedné jediné růži zapsáno, kouzel je mnohem víc, kouzel je mnohem víc zapsáno, v knihách vázaných kůže zapsáno, kouzel je na tisíc zapsáno, v jedné jediné růži zapsáno, kouzel je mnohem víc zapsáno, v knihách vázaných kůže zapsáno, kouzel je na tisíc. Třeba kaprý potom na sobotu. A ještě jsme to měli jinak, my jsme měli až v neděli. Že v neděli byl volný autobus. Tak jo, Přidá déšť. Teploty 20 až Jeho brány se veřejnosti otevřely právě dnes. Jak impulzu řekla starostka města, návštěvníci. Není to na sedačku. Voláme hasiče 112 a zásahová jednotka bude využít. Takže právě probíhá útok pomocí celý ten oheň zakryjete tou pěnou a tím pádem nemožníte přístupu vzduchu. Používáte k tomu pěnidlo, které je v ten modrým barelu. Pomocí malé hadičky se dostává do snižovače, kde si můžete barelu. Pomocí malé hadičky se dostává do snižovače, kde si můžete nastavit motory na tom hasiči, jak tu pěnu položí, aby ten oheň co nejdřív zvařil. Tak a prosím o pozornost.
chlapeček na procházku před sebou nesl velikánský míč. Šel a náhle potkal malou holčičku, měla mašli žlutou jako Petr Klíč. Ach, ta je krásná, tu chtěl bych mít, myslí si chlapeček a kouká přes balón. Ten se mi líbí, jak na to jít, to k sobě holčička praví a vy jste zvědaví, co udělá ona a co on. Teď jdou spolu na procházku, jdou jen tak, věru není žádný spěch. Holčička si hraje s míčem a chlapeček má mašli ve vlasech. Tomu nerozuměli? No, šel chlapeček na procházku a před sebou nesl velikánský balón. Šel a náhle potkal malou holčičku a tam měla ve vlasech takovouhle mašli. Ach, ta je krásná, tu chtěl bych mít, myslí si chlapeček a kouká přes balón. Ten se mi líbí, jak na to jít, to k sobě holčička praví a vy jste zvědaví, co udělá ona a co on. Jdou spolu na procházku, jdou jen tak, věru není žádný spěch. Holčička si hraje s míčem a chlapeček má mašli ve vlasech.